Dobrý večer. Já bych chtěl poděkovat těm, kdo nás sem dostali, což jsou naši návštěvníci, fanoušci, kteří po nás hlasovali. A pochopitelně chci poděkovat také vedení Olomouckého kraje, města Prostějova a Plumlova, kteří vlastně dlouhodobě podporují kulturu v našem kraji. Předám Tomášu. Dobrý večer, dámy a pánové. V té vizitce zazněly veškeré takové ty důležité věci. Já bych jen chtěl podotknout, že festival Keltská noc vznikl na popud mých irských a dánských spoluhráčů v kapele, protože já působím v Dánsku, ve městě Odense. A jak už Marek tady říkal, že kultura je velice rozmanitá, má hodně odstínů a vůní a my jsme si zvolili keltskou kulturu, protože náš region, Plumlovská a Prostějovská, má velice bohatou keltskou minulost. A my se snažíme zábavnou formou ukázat, že vlastně keltství je taková neviditelná nit, která propojuje většinu zemí střední a západní Evropy. Takže já vás srdečně zvu na náš krásný keltský festival. To vidíte právě ten vývoj, když se takový keltský základ, když se takový ten divoký kelt sklidní, je z něho pěkné hanáčky.